měsíc ještě nevyšel, anebo naopak prohlédnout si ten měsíc opravdu jako pomeranč, když prostě ty podmínky pro to naše pozorování jsou prostě optimální. Takže asi na celý život budu mít například vzpomínky na měsíc, na který jsem se díval z pouště Gobi v Mongolsku, nebo z himalajských kopců v Grónsku, přenádherná noc, ve které byla polární záře, která pokrývala opravdu celé nebe. Tak toto jsou vlastně zážitky, které má tomu člověk navíc. To je nádherná věc. Tak my vás teď, Petře, tedy zdravíme odtud z Prahy, kde sluníčko zrovna moc nesvítí, ale je taková poklička, řekl bych, je to tady trošičku jako ve skleníku. Zdravíme vás tedy do Norska a těšíme se na obrázky, které nám pošlete, protože prstem po mapě s Petrem Horkým to já cestuji velmi rád. Tak jak se vám daří a hezké cestování. Díky moc, šťastné cesty všem a vlastně přijďte si zacestovat i očima na Instagramu Dvojky. Za chvilku tam ta fotka bude. Děkujeme, hezké odpoledne. Krásný. Český rozhlas Dvojka.